den. To víš, že jo, kámoši, študente, už máš po revoluci, uchylej nebo zim. Na Staromák, hrozně pospíchám. No tak to máš štěstí, zrovna tam jedu. Sedej, dělej. Díky. Děkuju. Nezaser mi to tady. Randíčko, jo? No vlastně jo. Ale už jsem tam měl být přes 4 hodinou. No. Co máš tí brašně? Primeráky? Ne, tam je kamera. Na to se dobře balí kundičky, co? A tady si dneska někdo zapíchá, co? Hele, počkej, já už si vůbec někdo píchá. Ne, mě to můžeš klidně říct, ale koho? A rád by ses dneska přičichnul k díře, co? Hele, kouká ti to z očí. Úplně ti huba jede šejdrem. Viděl jsi už kundu, co? Co to je otázky? Hele, s tím vy do prdele, ty mudrci, vole. Tohle na univerzitě nenašprtáš. Co študuješ? FAMU. Jdi do prdele s FAMU. Hele, čum. Tohle jsou pořádný vzdělávací materiály. No, bere, ber, vem si to. Ne, že si ho tady začneš honit. Hele, kunda, kamaráde, to je domov všech pořádných chlapů. To musíš mít nastudovaný. Rozumíš? Poslouchej, ženská má 3 díry. Jednu na sraní, jednu na chcení a jednu na mrdání. A to nesmíš splíst. Do těch chcací se jí nesmí dostat tvoje šťáva. Jinak jí to bude pálit a pošle tě do hajzu. Rozumíš? Jako vevnitř se všechny díry pojejí do jedný. Ale na to jsou takový citlivý buňky. Na to pak. Rozumíš? Tak já bys to pokud. Hele, tak jsme tady, Kasanovo. Tak já to tady děkuju. No. Kolik? Stovku. No, dobrý, dobrý. Čau. Tak já tady vám děkuju. Čurák.